Servus lidi, vítám vás u další videa ze hry Shakes and Fidget, no a dneska se podíváme na expedici, což je navrhovaný update, vlastně alternativa k hraní touhy. Každopádně, než se do toho pustíme, tak dvě rychlé věci. První věc, prosím, kdo zvažujete, že se zúčastníte srazu hráčů Shakes and Fidget v Brně 15. července, tak se prosím připojte na událost, odkaz v popisku, abych, protože už začnu pomaličku zařizovat místo na večer, tak abych věděl, pro kolik lidí mám zařídit lokál, s kolika lidma můžu počítat. Druhá věc je ohledně legendárního podzemí. Výjimečně nebudu streamovat opening legendárka, protože máme v pátek státnicovou oslavu, což tím už přikládám výjimečně vyšší prioritu. Každopádně live streamy z legendárního podzemka teďka příští víkend budou v sobotu a v neděli, v sobotu někdy na večer, v neděli dopoledne a pak možná i odpoledne. Takže s tím prosím tak počítejte. Každopádně v pátek ve 4, to znamená, jak se otevírá legendárko, vyjde short s zase nějakým legendárním nebo kódem na legendární podzemí, tak ten když tak můžete používat zase vám to dá nějaký bonusy, ještě nevím jaký, to, ale samozřejmě ty všechny kody dávají stejný, takže můžete si vybrat můj, můžete si vybrat jakýkoliv jiný, jak je libo. Mimochodem jsem se ptal Play ohledně toho, kolikrát byl můj kód použitej z toho minulého legendárního podzemí a Voice, oni to ještě nevyhodnotili, kámo, po 3 měsících. Bez komentáře. OK. Takže, jdeme se podívat, jsme na beta serveru, jdeme se podívat na ten novej update expedice. Asi už jste si o tom minimálně přečetli něco na tady tomhletom jakoby novým fóru, takže to nebudu úplně okecávat. Ve zkratce mělo to řešit dvě věci. Mělo vám teda větší variabilitu toho, jestli pojedete na Goldy nebo na XP, zkrátka pokud chcete jít na XP striktně, tak vám to mělo dát jakoby větší možnosti to nějak ovlivnit ten výsledek, nejenom, že vám to nalosuje questy. A pokud jste chtěli jít na Goldy, tak vlastně to samý. Což se neděje. Hodně lidí říká, že se z toho dá vydělat víc expů než z taverny. Já vám ukážu, že to není pravda, ale že to jde použít ve specifickém nebo specifickým způsobem, to vám hnedka ukážu. A druhá věc je, že to mělo zkrátit vlastně čas, po který klikáte touhu, hlavně pro ty late game hráče, aby u té hry nemuseli trávit prostě mládí. Což je částečně pravda, pokud počítáme hráče, kteří nemají v late gameu hodiny, což musí být jako hrozná bolest a vůbec tomu nerozumím, jak to můžete pořád ještě hrát, typicky houbičkáři, kteří nemají, nebo eko houbičkáři, kteří nemají hodiny, protože hrát 120 touhy bez hodiny je ještě pohodě, ale hrát 320 touhy bez hodin je fakt jako, no, na provaz. Každopádně, to taky úplně neplní svou funkci, protože časově, pokud jako časově podle mě furt bude rychlejší odklikat touhu s hodinama, než hrát tady na ten expedice, ne event, spíš mechaniku, protože pořád jsem nějak nepochopil, jestli to má být jenom event, něco ve stylu Helevátoru, že to přidají vždycky na 10 dní každý 3 měsíce, a nebo to tam v té hře má být furt. Mimochodem vypadá to úplně nechutně v té hospodě, ale to je taky možný tím, že teďka jsme na webové verzi, že jo, na beta serveru a já tady mám zaplou jenom SD grafiku, protože to jinak úplně divně laguje, takže. No ale vypadá to úplně odporně v porovnání se vším tím ostatním, takže tak, a asi za to můžeme jít podívat, hele, asi bude nejlepší, když se na to podíváme, musíte k tomu nějakému efektivnímu hraní používat tady tyhle dvě tabulky, které máte, které jsou připnutý v tom vláknu na fóru. A byste, protože to potřebujete hrát co nejefektivněji, aby se to aspoň trošku vyplatilo. Já vám každopádně ukážu, jak se to jako velmi vyplatí. Asi počkej, já tady schválně, máme tady nějaký 5minutový quest, dáme 2,5minutový. Já si chci tak jako připravit půdu. Nemáme tady nic, ok, necháme takhle. Takže dáme si tady sbírání unicornů, což znamená podle tabulky, jo, vy to vidíte, to je v pořádku, že musím zkompletovat Horn, Donkeyho, Rainbow a Unicorna a dostanu za to plus 10 heroismu, to znamená, že se to vyplatí. Plus, když tady vezmu tady tenhle ten, jakoby, tady tuhletu, tady ten Wanted plagát, takže to je tady Bounty, tak za to dostanu ještě plus 10 bodů, pokud se mi to povede zkompletovat, takže to taky určitě vyzkouším. Takže to by bylo. A my teďka musíme hledat všechny, ano, máme unicorna, teďka potřebujeme duhu a teďka vlastně potřebujeme akorát to poslední zkompletovat a mělo by to být. Jinak ohledně těch odměn je tady úplně skvělý, že kolik tady padá přesýpacích hodin, to je úplně neskutečný, takže v podstatě, kdyby to v té hře bylo a ty looty byly takový, jaký jsou do teďka, tak by se to vyplatilo hrát třeba aspoň dvakrát denně za 25 touhy jenom kvůli těm hodinám, protože to dává fakt nesmysl hodin. Každopádně dává taky nesmysl hub, to si myslím, že ještě balancnou, protože
No, ono to dá, jako, když vám tam padnou houby, tak vám to dá třeba 30 houbiček, což si myslím, že play, hoši v play úplně neměli v plánu a tady jsem měl úplně krásně nachystaný kombo-bombo, ale bohužel mi unicorn nepadl, takže nedostanu žádný bonus, takže celý to bylo úplně zbytečný a dostal jsem méně expů, než kdybych jel pravděpodobně tavernu. Nevadí. Každopádně, co vám chci ukázat, jak toto využívat. Ještě jednou, teda ne, upřesním, ne že ještě jednou, ale upřesním, jak to teda funguje s těma questama a goldama tady z toho eventu. Z mojí zkušenosti, to vy si můžete vybrat, jestli jakoby chcete 12,5 nebo 25 minutový quest, a z mojí zkušenosti jako to, ten příjem goldu a expu, který za to dostanete, se rovná nějakému průměrnému questu v taverně. Ať už děláte vlastně cokoliv, potřebujete akorát jakoby uhrát těch 40 bodů skrz tady sbírání těch věcí a kompletování těch questů, abyste měli plus 20% XP bonus, jinak je to úplně zbytečný, jakmile máte ten XP bonus, tak se dorovnáte nějakému průměrnému questu v taverně, ale není to tak, že byste mohli jakoby tím, co tady sbíráte, nějak zásadně ovlivnit kolik vám padne třeba goldu. Tady sice padají tady ty baťohy, ze kterých padají goldy navíc, ale to je úplně tak jako minimální množství oproti tomu celkovému množství za těch 12,5 minuty, že se to jako úplně moc nevyplatí, no hele. Budeme tady pít ještě, dáme to zatím takhle. Ježíš, já jsem chtěl ten druhý quest, nevadí, co dělají balonky. Balonky, to je tohle, tak to bude v pohodě. Takže potřebuju tady, pak potřebuju takenout Samaru a jakmile budu mít takenutou Samaru, tak můžeme jít dál. OK. Výborně, do tohohle asi půjdu, protože doufám, že mi na těch pět podlaží padnou padne zbytek toho questu. A vidíte, mám tady houbičky a dostal jsem 30 houbiček a kdyby to byl 25-minutový quest, ten jakoby druhej v té expedici, tak bych dostal 60, myslím, to je úplně insane. No a tady se mi procnul vlastně konec toho questu, za který zároveň dostanu ještě další nějaký body, pokud se nepletu, kde to je, nevidím to, takže se omlouvám, fakt to nevidím, kámo. Jo, to jsou ty balonky, jasně. Takže dostanu plus 5 heroismu, plus dalších 15 za ty balonky a dalších 10 za to, že jsem vzal bounty, takže dohromady 25, což je insane. No a tady stačí jenom tak nějak jako lehce doklikat a mám úplně v pohodě přes 40, což mi dá ten bonus, pokud se nepletu, že jo? 41, takže to nebylo úplně v pohodě, bylo to pěkně těsný. Každopádně dostal jsem tady nějakých 6. Budeme to teďka brát k tomu levelu 28, mimochodem nevím, proč to testujeme na tak nízkých levelech, jako se kterýma nikdo pořádně nemá zkušenosti, protože to vždycky na normálních serverech profrčíš během dvou dnů, tady ty nízké levely, ale OK, takže máme tady přinajmenším něco přes 6000 expů a 180 goldů s tím, že je gold event. Takže tak, 6000 expů jsem říkal, jo, za 12,5 minuty, s tím, že tady mám 4,5 tisíce expů za 7,5 minuty, což když si přepočítáte, tak by to mělo vycházet líp z toho questu. Ale pojďme si ukázat, kde typicky, podle mě, ten event se v takovým stavu, v jakým to je, samozřejmě nevím, jestli to budou ještě balancovat, podle mě budou, protože vám jako nenechají, aby vám padalo tolik hodin a hub, to je úplně nesmysl. Tady jsem prostě získal jako přes 1000 hodin a to ty hodiny neberu pokaždé, tak za pár dnů, takže to je úplně to je jako insane. Ale čem se to může hodit, jsou hráči, co jedou na expy ze začátku, to znamená všichni, prostě do levelu třeba 400, co jedeme na expy, plus ti, co pak ještě pokračují v dungeon stopu, zkrátka ti, co jedou na expy. Vysvětlím. Mám tady, teďka mi padl úplně skvělej quest, vidíte, 7000 expů za 10 minutový quest, předtím to bylo 6000 expů za 12,5 minutovou expedici a těch goldů jsem dostal 180, tady jich mám teda 110, což je míň, ale samozřejmě je tam ten jakoby v obou případech je tam pětinásobek za gold event, takže ten rozdíl se zdá obrovský, ale normálně by nebyl, kdyby nebyl gold event, protože to bylo prostě 20 goldů třeba, nebo 15 goldů, ten rozdíl v tom příjmu. A odpovídá to prostě tomu, že tady ten quest dostanete za něj víc expů. Takže je logicky, že dostanete i méně goldů. Takže teďka prostě se mě tady padly dva úplně skvělý questy na expy a můžu si jet normálně tavernu. Ale dejme tomu, tohle je úplně ideální případ. Teď mi tady padly, chci jet na expy a padly mi tady tři questy, které jsou jakoby nic moc. Takže dám si expedici, musím tady splnit tady to první místo, to znamená najít, to znamená tady malou závodu, nebo co to je, velkou závodu a pódium. Takže tady si ještě do toho vezmu tady na ten wanted na přesně na tohle, protože to je prostě, to jsou prostě free body a myslím si, že mi to tam padne ještě minimálně jednou, takže ano, vzal jsem tady nějakou závodu, vzal jsem tady toho panduláka, teďka můžu vzít zase panduláka a teďka mám tady dvojkovou závodu, výborně, byl tam další wanted, možná jsem mohl vzít ten další wanted, ale to se nedá nic dělat. Můžeme si podívat, kolik nám to dá třeba goldů, pokud to uděláme, jo, to se dozvím až na konci, OK, ale myslím, že to tam není skoro žádný rozdíl, takže máme tady 15 bodů za tohleto, tohleto,
Ten Wanted jsem potřeboval už předtím, bohužel se nepovedlo, ale možná tady ještě dokážu zkompletovat nějaký body tady z těch panduláků. Prosím, padni mi tam, let's go, ok? Takže máme 45 plus možná ještě nějaký mi to dá na konci body, 50? 55, ok. A vidíte, že mám zase úplně ty stejný XP, protože mám ten 20% bonus, protože jsem překonal tady těch 40 bodů a úplně ty stejný goldy. Ale teďka, když jdu do hospody, tak tam nemám ty stejný questy, mám jiný questy. To znamená, a funguje to jenom tehdy, když jakoby dojíždíte touhu, to znamená, když pijete jakoby vždycky po jednom pivu. Takže co já můžu udělat je, že prostě normálně pojedu tavernu, která, dokud mi budou padat dobrý questy, tak normálně pojedu tavernu, která normálně dává víc expů, nebo jste schopní, pokud vám padají dobrý questy, z ní získat víc expů, ale jakmile vám tam padne prostě série třeba tady zase prostě špatných questů na expy, tak tam prostě prdnete tady jednu expedici, tady musím sbírat toaleťáky, to je jeden z těch nejhorších questů, pokud se nepletu. OK. No, to je úplně k ničemu, takže to jsem udělal špatně. Každopádně tady můžu vzít tohoto frajera, tady můžu vzít tady ten Wanted, vezmu si ještě jeden Wanted, abych vůbec byl schopný nazbírat nějaký ty body vlastně. Můžeme mrknout, kolik to dává těch hodin vlastně, 30 myslím, ne? Teďka mám 1024 a teďka mám, jo, takže 30, stejně jako hub. Tak, tady vezmu rozhodně toaleťák, tady vezmu další toaleťák a potřeboval bych ještě toho panduláka, super. Takže 37 bodů, 39 bodů a 41 bodů, perfektní. Takže budeme mít vystaráno, zase prostě ty stejný XP, ty stejný goldy, není v tom vůbec žádná variace, prostě je to prostě průměrný quest v taverně, jakoby. A já jedu zase, prostě mrknu se, jaký mi to nalosuje questy, tady je quest dobrý, takže jsem spokojený. Tak, výborně, máme levely, jedeme na expy, dejme tomu, že mi to teďka nalesovalo špatný quest, i když ten je docela dobrý, no tak si dáme expedici, tady prostě sbírání tady těchto kravinek, můžeme si, tyhle za 8 bodů ho asi vezmu, i když jsem asi měl vzít tu bounty, fuck. No tak teďka si ty body neudělám, a když možná by to ještě mohlo jít, kolik už mám, 19 bodů, vezmeme si třeba goldy. Teď vůbec nevím, jestli... Aha, super, žabáka, to jsem přesně potřeboval. Nevím, jestli to vůbec nějaký goldy na konci dá navíc. Nepřipadá mi, že by to dávalo na konci nějaký goldy navíc, ale dejme tomu. Možná mi tam teďka naskočili, to jsem popravdě jsem se na to nekoukal. Tady jsem Fénixe. A jo, ok, a failnul jsem, výborný. Takže teďka jsem nedostal, dostal jsem jenom pár, myslím 10%, jo, 10% expů navíc. A nebylo to jako, už ten quest jako je horší, i když jako o trošku. A je teda, ok, teďka jsem dostal víc goldů, takže se to tam nějak počítá, v pořádku. No a zase dojedu si prostě questík a můžu jít takhle dál. Takže doufám, nebo takhle. Pokud by to opravdu přišlo do hry v tom stejném stavu, v jakým to teďka je, a bylo by to jako nadizajnovaný ohledně příjmu expů podobně pro všechny levely, to znamená, že to je zkrátka nějaký průměrný quest za ti 12,5 minuty, respektive 25 minut, dostanete nějaký prostě průměr expů a goldů, který byste získali, když se zprůměruje prostě dlouhodobě jakoby questy v aréně, teda v hospodě. Tak nějak to teďka funguje. A asi se to úplně, když jedete na goldy, tak se to jako nevyplatí jezdit vůbec, jestli jedete na goldy, tak na to zapomeňte, protože prostě to je velká bída. Ale pokud jedete na expy, to znamená všichni, co jedou prostě do levelu 450 a pak ještě hráči s dungeon stopem, třeba do levelu 470, tak to můžete hrát tak, jak jsem vám ukázal, že zkrátka pojedete si tavernu, samozřejmě na expy, a pak budete pít jakoby pivko po pivku, a jakmile vám tam prostě padne série prostě špatných questů, tak si tam hodíte 12,5 minutový quest v expedici, pokusíte se uhrát těch 40 bodů, abyste měli maximální množství expů, ono vám to pak vymění ty questy, takže už vám tam třeba zase padnou nějaký na expy, a takhle můžete jít dál a ty dvě mechaniky kombinovat. Nějaké finální vyjádření, ze začátku jsem to hodně odsuzoval, moc vůbec se mi to nelíbilo, přišlo mi to divný, pořád je to takový, jako vypadá to hrozně, ta grafika je strašná, ale jak říkám, může to být tím, že to mám zaplý v SD verzi. A bylo by asi lepší, kdyby to byl nějaký speciální event, k kterému byste měli speciální touhu, a bylo by to něco navíc, než že vám to takhle jako dává možnost, nebo že to vlastně jakoby spotřebává tu touhu. Na druhou stranu, pokud z toho bude padat, pokud by z toho padalo ty houby a hodiny aspoň po 10, 30 je podle mě úplný přepal, ale pokud by to padalo aspoň po 10, tak se to pořád vyplatí
speciálně free-to-play hráčům už jenom kvůli těm hodinám, protože si prostě odjedete jednu, dvě expedice během dne a budete mít dost hodin na to, abyste odklikali touhu přes tavernu. A ideálně, nebo to můžete jít celou dobu a třeba vám padne z toho víc hub. To by bylo fajn, ale myslím si, že tady ten faktor ještě nerefnou, protože fakt, když tam prostě prdnete 25-minutovej, nebo takhle, ty houby vám padnou jednou za den přibližně. To znamená, že jste schopni vydělat každý den 30 houbiček z toho, minimálně. Což je, což myslím, že nebyl úplně záměr play, ale uvidíme, v jakém stavu se to nakonec dostane do hry. Pokud by to dávalo takovýhle odměny, tak to rozhodně hrajte typicky free to play hráči, protože kámo, ty houby jsou pak jako nesmysl z toho, no. Ale jak říkám, to si myslím, že neprojde. Každopádně děkuji vám za sledování, možná jste čekali nějakou hlubší analýzu, já za 2 dny státnici, takže samlouvám prostě, nemám na to čas. Každopádně se vidíme příští víkend na těch streamech z legendárního Dungeonu. Budu se těšit, pokud nevíte, jak hrát legendární Dungeon, tak se podívejte na můj tutoriál starý 3 měsíce. Všechno vám tam osvětlím, kámo. Úplně všechno. Stejně jak v tomhle videu. Mějte se krásně a zatím čau.